Krev, pot a slzy. A budeme trpět a budou nás bombardovat. Protože jestliže se tomu agresorovi nepostavíme, tak přijdeme o tu svobodu, kterou jste s námi spolubudoval v 90. letech. On se netají s tím, že jeho imperátorský prostě záměry jsou daleko větší, než co zatím předvedl. Čili já si myslím, že v tento okamžik by mělo být řešení takový, že hod budeme rýt držkou v zemi, jo? No, ale, že to přežijeme a že zjednáme alternativní prostě. Tohle to lidi asi úplně jako nepřijmou, protože ta válka přece jenom je od nás daleko, to si myslím, že jako nepřijmou. Na druhou stranu je fakt, že existuje charta OSN a OSN bylo prostě postavený na tom, že cizí území se nezabírají. Nebude to elementární spolupráce ze státy, to znamená, že ta válka tam prostě je a Rusko je agresor a Ukrajina se brání. To, že by Ukrajina byla naprosto bílá a Rusko jenom černý, to taky asi není pravda, ale Rusko je agresor a Ukrajina se brání, takhle to. No, máte naprosto pravdu. Ale já znovu opakuju, kde je ten konec? Kdy jako nastane ten konec? Kdy řekneme, to neví nikdo. Americký prezident. Přesně tak. Každá válka jednou končí a vždycky končí jednáním. Končí, ano, končí a končí jednáním a na nějakých hranicích. A to zatím nikdo neřekl.